ale druhá půlka videa se mi nenahrála. Nevím proč. Uložil jsem si to a potom mi to napsalo, že se to nejde otevřít. Tak se moc omlouvám, příště to se nestane. Za to udělám 2 videa další. Tak zatím. Takže čaute lidi, vítám vás u dalšího videa. Je to z hry Battle Towers, můžete přečíst. A jdeme na čtvrtý. Na čtvrtý myslím, nevím, musím se podívat. Jakože další den, dostaneme peníze. Jo, takže jdeme na... 1, 2, 3, 4. Něco si vylepšíme. Dáme hrát. To je 10 už je hodně. Dimun. Damage nemůže. Aha. Či sílu. Damage nemůže, to taky nemůže. To nemůže. Ale tu sílu může, ne? Jo. Tak jdeme na to. Dáme si životy. To třeba. Tak. Teď to bude už o něco těžší. Jo. Načni se. Nechci to. Tak máme to. Co tady máme? Ježiši. Tak. Věžička. Šup. Další věžička. Další věžička říkám. A tady si dáme ještě jednu věžičku. A tady si dáme domeček. Tak jak to mají oni? Ježiši. Jo, ten znám. To nebude moc lehký level.